na Rock a Little talentovém festivalu pro mladé s cílem propagovat a podporovat mladé lidi. Milujeme fakt koncertování a vlastně dosud jsme ještě soutěž neskusili žádnou, tak jsme se rozhodli, že zkusíme štěstí, protože nám přišla nabídka na tuhle soutěž a hrozně nás to zaujalo, tak jsme do toho šli s tím, že prostě předvedem naše podiové vystupování, snažíme se fakt ten koncert odehrát energicky a rádi jsme chtěli slyšet konečně, co na to třeba porota odborná. My se cítíme určitě nejúchylnější jako tady, jo. To asi v tom je naše prvenství, ale hrajou všichni skvěle a myslím, že to je všechno tak stejný. Ale je to divný, všichni tady hrajou jako cizíma jazykama, zpívají. Já neumím anglicky vůbec. Vy nemáte ve svém repertoáru vůbec nic anglického, myslím, že tím se dá dneska docela oslovit publikum. Jako angličtinou se určitě nechá oslovit, no, ale my máme rádi takový ty český uchylárny, to je vlastně naše, tam jsme doma.
Nicméně pokud jsou dva Češi, kteří na pódiu mluví anglicky, uvádí anglicky, a dokonce i spolu mezi sebou hovoří anglicky, pak tam je působní takovou trošku vlastní pokus o světovost. Nicméně, myslím si, že tam je hodně cítit, že máte cít pro melodie, je tam poměrně silná, silně přiznaná ta prostřítěnost celého toho vystoupení, což je první v pořádku. Na druhou stranu obojí to trošičku svádí celou tvorbu do určitý tuctovosti toho, že vlastně podobných písniček na světě vzniklo už poměrně mnoho i ještě vznikne. Čili je otázka, čím by se to potom mělo vlastně trošku vydělovat z toho davu. A úplně nejdůležitější věc, která pro mě byla, bylo to, že vlastně až ta poslední písnička na mě působila jako duo. To, co bylo předtím, to pro mě byly dva solisti, když vždycky jeden doprovází, ale dva solisti. Teprve tahle poslední věc působila jako duo. To je docela věc, kterou byste si asi měli ujasnit a mít v tom jasno.
Celestial Hard Rock Café na koncert je End of Scream. Kluci, díky, byli jste výborní. Trošku podle našeho hardrockáckého kusta. Nevím, něco k tomu? No, i když nás je už tady jenom půlka, protože všichni ostatní museli odjet do svých domovů, tak je to pro nás velká čest. Jsme hrozně rádi, vůbec jsme to nečekali, protože jsme úplně totální začátečníci s kapelou, máme zkoušky jednou za 3 roky a prostě nás to hrozně překvapilo, fakt děkujeme moc, děkujeme. Právě přichází Jesper Valde ze studia Biotech, který sám vybral jednu kapelu, která bude mít tu možnost si nahrát metáčko ve studiu. Vybral jsem Life and Sleep. Tak doufám, že se to ocení. Mám tady pak papi sol. Poprosíme zástupce rádia Aplaus, krásnou slečnu, aby nám sdělila svůj verdikt, komu ona dá ten voucher. Ale já bych ráda řekla, že tady tenhle voucher je trošku speciální a musí se dávat pouze jednomu členovi z kapely, protože je to pro jednotlivce, ne pro celou kapelu, tak je to takový zvláštní, ale každopádně, koho jsi vybrala? Tak dobrý večer, já jsem vybrala frontmana kapely Cheer the Chicks.